Ahoj, já jsem Ferny a vítám vás u nového videa, což je týden s knížkou, taky po dlouhé, dlouhé době. A já teďka docela dost čtu, a tím teďka, myslím jako letošní rok. Můj cíl byl 50 knížek. A v době, kdy natáčím tohle video, mám knížek přečtených 60, takže řekla bych, že to je i můj celoživotní rekord. A na to, že teda studuju vysokou a zkoušky jsou fakt zlo, tak mám prostě teďka hrozně moc času na čtení. Čtu v tramvajkách, čtu třeba když se dívám na ordinaci, tak o reklamě, takže prostě každou volnou chvilku využiju k tomu čtení a ono to jde vidět. Dneska vám představím 4 knížky, ale z toho tu mám jenom 3. První knížka, teda, kterou jsem přečetla, byla knížka Není úniku. Četla jsem ji v říjnu, někdy před Halloweenem. Četla jsem ji hlavně po večerech, kdy už se začalo tak jako brzo stmívat. A musím říct, že tahle knížka je pecka a doporučuji všem, kteří mají rádi napětí, mají rádi krev, mají rádi vyvražďovačky, mají rádi takové napínavé příběhy pro následování lidí, honíčky a tak dále. Tohle bylo fakt skvělé, já jsem se bála vyjít ven, bála jsem se jít spát. Říkala jsem si, pane bože, to fakt nemůže být pravda, bylo to brutální, některé ty scény byly fakt jako spíš pro náročnější čtenáře, bych řekla, že jako slabší žaludky, nevím, jestli bych to doporučila úplně, ale za mě fakt velké plus a je to teda o tom, že parta lidí uvízne na odpočívadle v horách, ve skalistých horách v Americe, protože je sněhová vánice, sněhová bouře. A Darby, což je hlavní hrdinka, objeví v dodávce unesenou holčičku a snaží se ji zachránit, snaží se vypátrat, kdo ji unesl, proč a který z těch lidí teda je tím násilníkem. No a postupně odehrává se to teda v průběhu jednoho večera, jedné noci a postupně se nám ten příběh odkrývá a zjišťujeme, jak to teda všechno bylo. Myslím si, že to je hodně napínavá knížka a že si tu nálepku světový bestseller zasloužila bez debat. Takže tohle doporučuji na nějaký temný, mrazivý večerní program, jakože na temný mrazivý večer, jo. Takže za mě plus. Další knížku, kterou jsem přečetla během jednoho dne, bylo The Dark Between Stars, protože tohle je volná poezie od známého Atticuse. Tahle ta knížka se skládá z takovýchhle vlastně krátkých básní, které jsem si tady vlastně vždycky asi zatrhávám, ty, které se mi líbily nejvíce. Já nevím, jako jestli vám nějakou mám číst, protože já docela v angličtině se stydím číst. Ale třeba tady, jo. Sometimes to be alone is the best company. Takže jako někdy je nejlepší společnost vlastně být sám. Takže nejlepší společnost je jako by být sám se sebou. Jo, prostě takové kratičké. Nebo the day I met you, I began to forget a life without you. Takže den, kdy jsem tě vlastně poznal, jsem zapomněl na to, jaký byl můj život vlastně před tebou nebo bez tebe. Mně se to hrozně líbí, je to zamilované. Některé tady v téhle knížce musím říct, že byly některé i takové jako motivační pro mě. Že tam bylo tam napsané, že nemusíš se snažit být víc, že prostě stačí to, jaký jsi. A pro mě to je hrozně, hrozně motivační a pro mě tyhle knížky znamenají hrozně moc, takže taková srdcovka. A teďka o knížce, kterou tady teda nemám, měla jsem ji půjčenou od kamarádky. Byla to knížka Leo a Julie. A vy, co mě sledujete na Instagramu, odkaz máte dole, já tam na stories mluvím často o knížkách, co čtu. Byla to katastrofa. Ta kniha má na české knižní databázi 7% a já s tím naprosto souhlasím. Byla to kniha psaná formou SMSek, kdy dva lidé se jakoby poznávali a oťukávali se. Mělo to být jako erotický román, takový jako novodobý Shakespeare trošičku. A za mě teda jako hrůza. Já se vůbec jako divím, že tohle někdo napsal a ještě hůř, že to vůbec někdo vydal. A pak si říkám, že lidi, co fakt jako píšou, snaží se prostě psát a ti vydavatelé je prostě odmítnou, ale přijmou něco takového, tak jako si říkám, jako kam to jako spěje. Každopádně ta knížka byla hrozná, já jsem se do ní musela nutit, já jsem si řekla, že to bude výzva, že ji přečtu. Bylo to příšerné, bylo to nechutné, bylo to jako takové i šokující, že jsem si říkala, jako jak se někdo může do někoho zamilovat přes SMSku.
A pak oni tam psali, že se teda jako schází, že se jako vídají, takže ten chlap jako podvádí svoji manželku. Konec byl otevřený, bylo tam napsané, že vlastně celá kniha měla 220 stran a bylo to furt dokola, jo. Oni se jako hádali, scházeli se, zase si psali, jak se milujou, jak bez sebe nemůžou být, jak pro sebe jako znamenají celý vesmír. Přitom se vlastně prakticky neznali a na konci bylo napsané, že ten konec je otevřený schválně, že vy si vlastně máte jako domyslet, jak to asi bude pokračovat. To znamená, ten příběh byl furt dokola, to znamená, bude to furt dokola i dál, nebo třeba jako skončí, utnou to, nebo se třeba, já nevím, spolu začnou bydlet, jo, prostě. Já lituju, že jsem tu knížku četla. Já sama sobě se divím a od té doby mě tak jako trklo, že už bych mohla číst asi trošičku něco na jináčí úrovni, protože tohle, co nejhorší knížka ever, co jsem kdy četla. Bez debat. A teď by mě zajímala vaše nejhorší knížka, která na vás udělala takhle špatný dojem a která takhle znechutila vás. A Leo a Julie, nečtěte to. Fakt ne. Fakt je to ztráta času. A teď už teda k něčemu pozitivnějšímu, k něčemu zase z osobního rozvoje, z motivační knížky, a je to Můžeš vše, co chceš od Kate Jakshi. Já tuhle autorku mám hrozně ráda, já mám doma od ní teda dvě knížky. Musím říct, že já jsem tohle vlastně sdílela na stories a ona se na to stories podívala a já jsem tam prostě viděla tu kolonku, že ona to viděla, tak já úplně jako pane bože, mě to tak jako potěšilo, takže jsem si říkala jako jo, super. Tahle knížka je o tom, že pokud něco chcete, pokud máte nějaký cíl, nějaký plán v životě, můžete to dokázat. A tahle knížka je plná rad, jak teda ten život zvládnout, jak se vypořádat s překážkama na cestě za tím vaším cílem. Je plná rad a tipů, na konci teda jsou takové hesla, kterými byste se měli jako řídit každý den, nejlépe, když se budete číst. Je tady napsané, že žij každý den tak, aby ti tvé srdce při západu slunce vyhnalo do očí slzy vděčnosti za to, že mu nasloucháš. Jo, zase, já jsem si tady jako podtrhla některé takové ty citáty, věty, které se mi líbily. Hned na začátku je: nevěřte nikomu, kdo říká, že něco nedokážete. Dokážete cokoliv, čemu věříte. A mně se tahle ta filozofie, že fakt jako každý může to, co chce, hrozně líbí. Já věřím tomu, že každý se svůj život řídíme sami. Já nevěřím na osud, nevěřím na náhody. Ano, může se to stát občas, ale nevěřím na to. Já věřím na to, že svůj život si píšeme sami tím, jak se rozhodujeme. A tím, jak ta rozhodnutí během života měníme, tím se mění vlastně i ta naše cesta. A proto já mám takové knížky ráda, což je i to tajemství, že vlastně můžeme mít všechno, co chceme. Pro mě je to neskutečně krásná představa, že můžu mít fakt všechno, co chci. Ale musíte samozřejmě pro to něco dělat a musíte tomu věřit. Kolikrát se mi to i vymstilo, že pokud fakt máte negativní myšlenky, pokud máte pochyby, tak se to nesplní. Musíte tomu celým svým srdcem věřit. A já už jsem se párkrát tak jako přemýšlela a chystala se, že natočím o takovýchhle knihách, o tajemství, zvlášť video. Ale nějak nevím, jestli by to jako zhledal úspěch, protože vím, že hodně lidí na to nevěří, hodně lidí je k tomu skeptický, hodně lidí jako si říká, že to je blbost, nebo že zase nějaký sluníčkař to vymyslel. A tak nevím, jako jestli by to zhledal úspěch. Každopádně za mě tahle knížka skvělá a Kate Jakša pro mě je velkou inspirací v tom, co dokázala, v tom, co zažila, prožila, v tom, jak ten svůj život vede. Tak, a to byly teda 4 knížky, další vám představím zase v dalším videu, už tak tohle video má x minut, takže doufám, že se vám líbilo, napište, co čtete vy, jestli jste něco z toho četli, mějte se krásně a ahoj!